Vojtěcha. Na místa, připravte se. Pozor! Odstartoval nám Frýdštejn. Koš pěkně, ve vodě pět. Spoj 10, ze stroje 11. Rozdělovat 14. Trošku jsme na levým proudu dál. Máme vodu vpravo, pravé hotovej. Ještě levej, furt jsme dole. Veš musíme, teď. Koš, koš. Ne, má děčata, děčata. Tak. Rozhodčí, ať si rozhodne. 26, 18 vlevo, 20, 54 vpravo.